krátký ohlédnutí za Agritechmekou. Vystavovali jsme v Hanoveru v loňském roce, byla to naše čtvrtá výstava a můžu považovat výstavu za nejúspěšnější. Měli jsme největší expozici historicky, 300 metrů čtverečních, měli jsme tady 4 stroje, z těch 4 strojů jsme měli 3 novinky. První novinkou postřikovač Alka, kompletně nový design s polyetylenovou nádrží, s krytem, to samé postřikovač Napa, také s polyetylenovou nádrží. Měly by se souběžně dělat i laminátové postřikovače, ale tohleto je novinka pro trhy, které vyžadují polyetylenovou nádrž. Další technologickou novinkou, kterou jsme představili, byl nový ekomixer a na něm systém EasyFlow od firmy Agrotop, který vyvinuli společně s firmou Bayer. Ekomixer je udělaný tak, že tady je speciální rychlospojka, která umožňuje nalívat chemikálie bez odkapu, tak aby obsluha nepřišla do styku s koncentrovanými přípravky. Největší novinkou byl postřikovač Gigant, tím jsme rozšířili nabídku našich strojů o kategorii 10, 12 a 14 tisíc litrů, tak aby jsme uspokojili ty největší podniky, zejména třeba v zahraničí, v Polsku, v Rusku, ale i na severním Německu. Jeden z těch, nebo ten první postřikovač, tady, jak ho vidíte, si koupil zákazník z Německa, budou na něj ramena 36 metrů. V té dnešní přednášce bych se chtěl soustředit na 3 témata. Jednak, jak zlepšit kvalitu práce postřikovače, jak zvýšit výkon postřikovače a jak chránit své zdraví, aby obsluha, případně když se někdo stříká sám, aby dlouhá léta byl schopen strávit svými vnoučaty a netrpěl nějakýma neduhama. Takže to první téma, jak zlepšit kvalitu práce postřikovače. V krátkosti základ je, aby nekmitali ramena, jednak aby nekmitali nahoru dolů, protože samozřejmě dochází překryvu nebo nedokryvu. Případně, když je rameno moc vysoko, tak ty kapičky nestačí ani dopadnout na zem a vítr je odfoukne, případně termika nadzvedne. Další kmitání, který nám vadí, je dopředu dozadu, kdy při kmitnutí dozadu vlastně rameno s tryskou jakoby zůstávalo pořád na jednom místě. Tam je moc vysoká dávka. A na druhé straně, kdy kmitne dopředu, tak se sčítá rychlost traktoru s rychlostí ramene a ta dávka je tady nízká. Takže proti tomuhle bojujeme, chceme, aby se to pořád zlepšovalo, aby přesnost byla co nejvyšší. Tady vidíte prezentaci nebo ukázku jízdy na polygonu. Jsou to extrémní podmínky, kdy výška překážek je 18 cm. Je to udělané podle nějaké izonormy z Německa na výšku překážek. Samozřejmě v praxi můžou být podmínky jiné, někdy dokonce ještě horší, ale zpravidla lepší. Nicméně takhle si zkoušíme naše postřikovače a myslím si, že fungují na dobré úrovni a díky tomu, jak ty ramena pracují, si můžeme dovolit udržovat relativně nižší dávky. Pro přesnost dneska už všechny postřikovače, všechny značky nabízí automatické vyrovnávání pomocí ultrazvukových čidel. Pokud je tam čidlo jenom jedno a pracujeme v řepce, která je různě polehlá, tak se může stát, že to čidlo zrovna je v místě, kde je díra, ať už to sežrali slimáci nebo to polehlo. A samozřejmě dává informaci do počítače, že je daleko od horejšku porostu, takže rameno na to klesá, jde dolů. Jo, tím, že tady dáváme dvě čidla vedle sebe, tak každý to čidlo dává informaci do počítače, ta informace z dvou čidel se zprůměruje, takže na ty jednotlivé vychýlení tolik nereaguje. To samé je i v bramborách, když pracuju v řádkové kultuře, tak samozřejmě, když je čidlo nad hrubkem nebo čidlo nad brázdou, tak se chová jinak a tímhletím se vlastně ten signál nebo ta informace vyrovná.
Další, co pro to kvalitní, pro to zlepšení kvality nabízíme nebo doporučujeme, je jednak, když už je vypínání sekcí, tak použít co největší počet, protože když mám tu funkci, která je drahá, drahý software, drahý počítač, signál musí mít, tak samozřejmě je třeba to, co nejvíc využít, takže čím víc sekcí, tím víc jsem schopen šetřit. Co ovšem je naše specialita, že nabízíme vypínání sekcí, kdy na kraji se vypíná samostatně jenom jedna tryska, a díky tomu z našich praktických zkušeností od našich zákazníků víme, že se tím dá ušetřit navíc 2% chemie. Jde o to, že zákazníci, kteří nesejou podle GPSky na, s přesností na 2 cm, tak zpravidla jednotlivý secí stroje přesívají, a když má větší záběr od kolejáku ke kolejáku 24, 27, 30 metrů nebo 36, tak se samozřejmě každá ta jedna, dvě bodky sečítají a v konečním důsledku to může udělat klidně půl metr, metr nebo i víc. Pokud je postřikovač nebo pokud jsou pole svažitý, tak samozřejmě i to, že na svahu ten secí stroj ujíždí, tak může způsobit tohleto překrývání. Když jsem se dřív bavil s jedním službařem, který neměl to vypínání jedné trysky, tak on měl od družstevníků zase to tímhle stylem a měl tam jako službař udělat ochranu, tak říkal, já nemůžu jezdit v těch kolejích, co tady zasely, protože by mi chyběly přípravky. Takže on najel první kolej v koleji a každou další jel o půl metru dál, tak jak mu ukazovala navigace. Aby na konci pole mu agronom podepsal, že udělal všechny hektary, a podepsal mu, kolik chemikálie tam vyaplikoval. Když jsem nad tím přemýšlel, tak jsem říkal, to je nesmysl. Na jedné straně chápu, že službař nemůže přijít o chemikálie, a na druhé straně není možný přece jezdit v jiných kolejích, než tam jsou naznačení. Takže to řešení je, že vlastně jede ten službař pořád ve stejných kolejích, ale tím, že ta krajní tryska se vypne, tak vlastně nejede 30 metrů, jede jenom 29,5, takže v uvozovkách na tom poli musí být o 5 minut díl, protože najede víc metrů, ale nevyaplikuje víc chemie, udělá to naprosto přesně. A těch 5 minut práce navíc si myslím, že každý ten zákazník ocení a konec konců ten službař dělá kvalitní práci. Přece to, že postupně bude jezdit v jiných kolejích, není kvalitní práce. Takovou službu si přece nemůže nikdo dlouhodobě objednávat. To, co je důležitý, trysky v příčné rovnoměrnosti nebo nerovnoměrnosti na ramenech musí být udělaný tak, aby podle zákona splňovaly maximálně variační koeficient 10%. To znamená odchylky mezi jednotlivými tryskami nebo v záběrech 10 cm, tak jak se na testační stolici měří, tak by neměly být větší, než je ten variační koeficient 10% u těch přístrojů, který dělají přes počítač to měření, u těch, co to dělají ručně, tak tam se bere plus 15, minus 15. Jde o to, že když mám větší nerovnoměrnost, tak samozřejmě mám tam to jako Tatry, místa, kde je vyšší dávka a místa, kde je nižší dávka. Pokud mám tady, jako vidíte, variační koeficient 6%, jsou minimální rozdíly mezi těmi 10 cm pásky, tak samozřejmě tu dávku můžu používat relativně nízkou. Teď ale tam, kde mám velkou nerovnoměrnost a kde průměrná dávka, vidíte tady tuhletu čáru, kde na části mám víc a na druhé části mám méně než je ten průměr, tak jestliže chci použít takovou dávku, aby to zabralo, tak od dodavatele přípravku mám třeba konkrétně dávku 2 až 3 litry na hektar. Já nemůžu teoreticky dát méně než 2 litry, protože žádný výrobce chemie nepovolí, že se smí dávat méně než 2 litry. Ale tady na tomhle místě já 2 litry nedám. Já tady reálně dám 1,7 litru. Ale já musím aspoň ty 2 litry tady dát. Takže pokud snížím ten variační koeficient, tak vlastně dostávám k dispozici možnost jít na opravdový minimum minima. Tady u tohohle zákazníka vlastně o tento rozdíl musím tu dávku zvýšit.
To znamená, v úvozovkách musím dát 2,5 litru, aby i v tomto místě byly aspoň ty 2 litry. Ale samozřejmě tady budou možná víc jak 3 litry. A víc než 3 litry to už je zase moc, to samozřejmě ani pro tu kytku není dobře, má tam toho být akorát. Tady z tohohle obrázku jenom je vidět, že čím menší rozdíly mám v tom příčním záběru, tak o to můžu snižovat tu doporučenou dávku až na ty minima. A tyhle ty peníze vlastně můžu ušetřit na každém hektaru, každý den. Je to spousta peněz. To, že se přešlo na testování jednou za 5 let, tak na jedné straně jako jsme ušetřili 3-4 tisíce korun za tu službu té firmě, která testuje, ale v řádech 10 000 možná proděláváme na tom, že jezdíme už 2 roky s tryskama, které už jsme měli dávno vyhodit a koupit si nový. Takže proto jaro minimálně bych doporučil, aby si každý vzal kyblík do ruky a změřil si průtok na každý trysce, jestli aspoň tryska každá měří stejně, je to práce na půl hodiny, byť samozřejmě není to po 10 cm tak, jako je to na té stolici, ale aspoň přibližně máte informaci, jestli všechny trysky stříkají stejně. Další z hlediska kvality práce, byť to není úplně nová záležitost, je používání dvojštěrbinových trysek, aby ošetření rostlin, hrud, nerovnoměrného povrchu bylo z obou dvou stran. Máme tady video přímo od firmy Agrotop, kde s pomalenou kamerou je vidět, jak přejíždí tryska nad porostem, kdy ten první vějíř stříká tu rostlinu zepředu a ten druhý vějíř proti směru jízdy traktoru vlastně stříká z druhé strany. Díky této dvojnásobné aplikaci je mnohem lepší pokrytí a u všech kontaktních přípravků samozřejmě musí být mnohem lepší kvalita práce. Další, co mi zlepšuje kvalitu práce, je systém SeleJet. Ne všechny firmy to nabízí, byť pomalu přibývá firm, které už to mají v nabídce. Jde o to, že při změně pojezdové rychlosti mám možnost přepínat jednotlivé trysky tak, aby byla zachovaná stále stejná dávka, ale současně díky stejnému tlaku i kapkové spektrum. Já si vlastně můžu v počítači navolit, jaké kapkové spektrum přibližně můžu nebo potřebuji, a tím, že si v počítači omezím minimální tlak, maximální tlak, tak se mi to v tom pohybuje. Samozřejmě musím zvolit správné velikosti trysek tak, aby se to přepínalo. Takže tady vidíte systém se 4 tryskami, kdy každých 50 cm je takovýhle 4násobný držák a potom samozřejmě ten počítač vydává signál, při jaké rychlosti má která tryska stříkat. Ten další bod je, jak zvýšit výkon postřikovače. Všichni jsme na štíru s výkonem, počet ošetření stoupá, snaha, aby se to udělalo v optimálních podmínkách, se samozřejmě zvyšuje, aby se daly snižovat co nejnižší dávky chemie. Takže víceméně jde o 2 zásadní parametry, velikost nádrže a velikost záběru. V pomocné tabulce, které máme k dispozici, tady máte příklad při velikosti nádrže 4000 litrů a dávce 300 litrů na hektar, ať už je to na půdní herbicid nebo potom na klasové choroby. A tady příklad záběr 30 metrů. Mi vychází, že na jedno naplnění nádrže ujedu 4,5 km. Jestliže vím, že mám pozemky 1500 metrů dlouhý, tak vlastně dojedu, přejdu pole jednou, přejdu pole zpátky, ujedu 3000 metrů a teď mám na rozmyšlenou. Buď ještě dojedu téměř na druhý konce pole, abych se z toho konce pole musel vrátit s prázdnou nádrží a doplnit si, a nebo druhá varianta, těch zbývajících, dejme tomu, 1700 litrů si v nádrži nechám a doplním 2300 nebo 2500 litrů doplním a zase pojedu další jízdu jenom tam a zpátky.
To znamená, když mám relativně malou nádrž na velký záběr ramen a mám velký pole, tak samozřejmě mám buď nevyužití výkonu postřikovače, protože reálně pracuju s mnohem menší nádrží, anebo mám velký podíl přejezdů s prázdným po poli, aniž bych měl nějaký výkon. Takže určitě je lepší si potom navolit větší velikost nádrže a zvýšit podíl těch pracovních jízd v poměru k těm jízdám nepracovním a samozřejmě zkrátit ztrátové časy. Ztrátové časy uplnění jsou způsobeny jednak tím, že máme nebo používáme příliš malé průřezy, anebo že samozřejmě tam může být i dojezdová vzdálenost. Pokud vím, že jsem schopen snížit počet z těch ztrátových časů na to plnění, jednak daný tím, že větší nádrž znamená mínkrát plním za den, samozřejmě rychlost plnění znamená, že byť plním víckrát, ale plním krátký čas, tak samozřejmě ušetřím. Takže tady si už můžu zase udělat sám příklad, jestliže mám záběr ramen 30 metrů a mám průměrnou rychlost, kdy jezdím po poli 12 km za hodinu, tak když za den celkem naspořím 30 minut plnění, ušetřím, tak udělám navíc 18 hektarů za den. 18 hektarů za den, pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, to dělá dohromady 90 hektarů. A těch 90 hektarů třeba nemusím dělat v sobotu nebo v neděli, když vím, že můžu udělat jenom tím, že ušetřím blbých 30 minut, který můžu buď prokouřit nebo pročekat. Takže tohleto si myslím, že je to hodně důležitý parametr, jak zvýšit výkon postřikovače, snížit ztrátové časy, zvětšit průřezy hadic na plnění, používat prostě rychlejší způsob toho plnění a samozřejmě větší nádrž znamená méněkrát plnění. Na zvýšení toho výkonu samozřejmě má vliv i večerní ošetření, byť jsou na to různé vždycky humorné připomínky z publika, že v noci dělá jenom ten a ten, tak si myslím, že je to cesta. V noci je mnohem lépe vidět, která tryska stříká, než přes den, když svítí slunce. V noci je zpravidla menší vítr, v noci nesvítí slunce, takže není termika, nejsou stoupavé proudy. Díky tomu můžu používat menší dávky vody, menší trysky, jemnější kapkový spektrum. Tryska nebo kapka, která dopadne na list v noci, neuschne, v té kapalní formě je okamžitě přijatelná a vlastně mám rychlejší i účinek. Osobně si myslím, že s tou večerní aplikací při relativně nižší dávce můžu mít i lepší účinnost, protože při nižší dávce vody mám vyšší koncentraci té chemické látky a vyšší koncentrace prostě líp bere. U Roundupu se to ví už dávno, ale u spousty jiných přípravků to platí také. Ale samozřejmě pokud mám rostlinu obrovskou, já ji musím pokrýt a pak samozřejmě musím dávat i také větší dávku vody. Není to paušální. Poslední téma, který bych chtěl dneska zmínit, je jak chránit své zdraví. Počet lidí v podniku se snižuje, počet vhodných lidí, kteří můžou jezdit s postřikovačem, ještě je menší a postřikovač je vlastně stroj, přes který proteče nejvíc peněz a řekl bych, že to je stěžejní stroj, který rozhoduje o výnosu. Pokud si někdo stříká sám sobě a má v plánu, že bude stříkat ještě 20 let, tak určitě záleží na tom, jestli je ve styku s chemikáliemi nebo ne, dělá to sám pro sebe. Takže jak už jsem ukazoval novinku z Hanoveru, náš Ekomixer. Ekomixer, jeho filozofie je taková, že všechno se udělá uvnitř, při zavřeném víku. Tady vidíte oplachovou trysku, kdy nemusím vůbec otevírat, nemusím ani čichat, ani to na mě nemůže stříkat a díky tomu vůbec nejsem zasažen ani boty, ani monterky, ani nosem nevdechuji. Tady vidíte video, které natočila firma Bayer s firmou Agrotop.
Zařízení se skládá z koncovky, která se šroubuje na kanistr a z protikusu, který je nastálo na postřikovači. V první řadě odšroubování originálního závitu a našroubování speciální rychlospojky samce, gumová krytka, která chrání před prachem, a na postřikovači na ekomixéru je nastálo protikus, tady vidíte, je to jako u hydrauliky, je to uzavření bezodkapová rychlospojka. Kanister se nasadí, zajistí, naražením se vlastně protrhne hliníková folie a po otáčení třmenu se otevírá otvor, takže začíná vytékat chemikálie do ekomixéru. Stupnice na kanistrech jsou v obou dvou směrech, takže můžu odečítat, kolik už mám nalito. Když nechci použít celý kanistr, jenom půlku a tu druhou půlku až při další nádrži, tak vypnu a tady vidíte, že si propláchnu vlastně čelo té rychlospojky, odendám a tady dole to mám čisté, opláchnuté, takže můžu to použít při další nádrži. Tady potom je demonstrace, když vypláchnu nebo vypustím celou nádrž, celý kanistr. Takže součástí té rychlospojky je i opachová tryska. Takže aniž bych to musel nějak otevírat, vypláchnu čistou vodou. Tady vidíte zase demonstraci. No a po vypuštění, vypláchnutí odšroubuju rychlospojku a můžu ji zase našroubovat na druhý kanistr. Těch závitů zatím asi budou různý typy, pravděpodobně třeba bude se to sjednocovat do budoucna, je to novinka, ale věřím, že se výrobci brzo dohodnou a budou používat jednotný závit. Případně bychom na to nabízeli nějaký přechody. Pokud zákazník potřebuje míchat několik přípravků, tak bude mít třeba 3 nebo 4 ty samce, který si našroubuje na kanistr a samozřejmě má jednu samici, kterou má nastálo v tom ekomixéru. Zařízení by se mělo dodávat někdy od jara, až prostě budou nové formy hotové, které se připravují, takže někdy v průběhu dubna, května vidíme. No ne, prosím tě, je tam zajištěný 100%, že se tam nedostane ta foliová zátka někde do stříkovače? A neprojde? Řízne to jenom z jedné strany, takže no, zůstává tam vevnitř. Jo, neořezává to kolem dokola, ten nůž je jenom na nějaký výseči. Tak, další zařízení, které nabízíme a které je proti nebo chrání obsluhu, je systém Quantofill M, ten je pro stacionární plnění na farmě, případně na prostě místě, kde se přípravky dávají dohromady, takže tady zase nějaký instruktážní film od firmy Agrotop. V České republice máme dneska 2 tyhle ty zařízení a tady vidíte vlastně porovnání toho klasického způsobu, kdy je spousta kanistrů, dneska jsou zákazníci, který plní i 7 druhů přípravků, mikroprvků, hnojiv a to samozřejmě trvá strašně dlouho. V době, kdy já mám optimální dobu nebo optimální termín aplikace, kdy chci, abych jezdil po poli, tak samozřejmě tady se musím zdržovat tím, abych si přípravky namíchal. Zařízení se skládá z 6 jednotek, kdy 5 plnících čerpadel je na koncentrát a jedno je na čistou vodu. Absolut kein Kontakt und das Ganze.
Výhoda je, že v češtině že když se pustí dávkování, napřed se nasaje první chemikálie nebo případně hnojivo. Jakmile automaticky se naplní, to dávkování je na 0,2 místa, takže když počítač zjistí, že se toho má dát 15,33, tak tam dá přesně 15,33 litru. Jakmile projde jedna chemie, okamžitě jde čistá voda, která propláchne tu cestu, aby se koncentráty nedostaly k sobě. Vidíte potom dávkování druhé chemie. Celkem si může zákazník přednastavit 25 druhů přípravků, případně druhů dávek a jenom zvolí, které ty přípravky se budou plnit a už si toho nemusí všímat, pak už jenom zadá, že chce 6000 litrů plnou nádrž anebo jenom třeba 4200 a ten počítač si automaticky přepočítá, že když chce jenom 4200, tak o to míň každé chemikálie bude plnit do postřikovače, takže nemůže se vlastně udělat žádná chyba. Takže už to není jenom hudba nějaké budoucnosti, první dvě zařízení máme v republice, zkušenosti si myslím, že jsou vesměs pozitivní. To, co brání většímu rozšíření, jsou momentálně předpisy. Když se podíváte do technického průkazu k vašemu postřikovači, tak tam budete mít napsáno, že postřikovač nesmí jezdit s přípravkem v nádrži po silnici. To tam píše ministerstvo dopravy. Momentálně se snažím o to, aby se ten předpis změnil, ale není to nic jednoduchého. Viděli jste, že ten film je natočený v Německu. Když jsem se o tom bavil s panem Grefem, majitelem Agrotopu, jaký je teda u nich předpis, že si to můžou dovolit, když jsme v Evropské unii a řeknu, německý předpisy jsou skoro, bych řekl, nejpřísnější, pokud se jedná ekologie, tak on mi říkal, že je to postavený na hlavu u nás, že vlastně, když naředím koncentrát 1:100 nebo 1:200, tak jak to v té nádrži je, tak je to přece mnohem méně nebezpečnější pro životní prostředí, než když v nádrži je čistá voda a někde se tam vozí barely nebo pytle s koncentrovanýma chemikáliema. Navíc, když to plním stylem Quantofill, tak do nádrže dám jenom tolik chemikálí, kolik je na tu jednu náplň. Kdežto tím klasickým způsobem, tak jak je to dneska povoleno nebo doporučováno, tak si vezu nějaký chemikálie na pole, který mám v originálních baleních a teď je tam načnu, nespotřebuju všechno, to znamená, mám otevřený pytle, který mě jenom tak jako schrnu a někam si odložím a zase přejíždím na další pole, kde jako zase si z toho drobet odleju nebo odsypu. A další věc je, tímhletím kvantofilem z farmy, kde naplním přesně to odměření množství chemie, jedu na pole, sice mám chemikálie v nádrži, ale zpátky, když jedu z pole na farmu,
tak jedu prázdnej. Takže jsem rizikem, v uvozovkách rizikem jenom při polovině cesty. Kdežto současným způsobem jsem rizikem pro obě dvě cesty. Chemikálie vezu na pole, koncentráty, a zpravidla koncentráty vezu i zpátky. Takže si myslím, že je na čase upravit předpisy na ten stav současného vědění, aby jsme neměli nesmyslný řeknu, překážky k tomu, aby jsme práci mohli dělat přesněji, rychleji a i ekologičtěji. Další, jak se chránit proti přípravkům jako obsluha, je centrální filtrace. Díky centrální filtraci, díky tomu, že nemáme malý sítka, že nemáme sekční filtry na ramenou, tak si můžeme tady vypustit obsah filtru a poté odšroubovat obal a vyčistit vlastní vnitřní tu vložku síta. Pokud nemám centrální filtraci, tak ty sekční filtry zpravidla musím čistit, napřed musím rozložit ramena. Jo, to znamená, když mám rozložený ramena a chci čistit, tak tam mám trysky, které teoreticky někdy můžou i ukápnout. A já, když jsem pod tím, tak mi můžou kapat na monterky, na hlavu. Vlastně jsem v riziku, že se od těch chemikálií potřísním a pak si sednu do uvozovkách klimatizovaného, filtrovaného traktoru, kde jako zvenku mi jde čistý vzduch, ale já čuchám výpary z vlastního oděvu celý den. Takže je lepší to udělat tou centrální filtrací, abych se nedostal do kontaktu s přípravkama. To samé systém Celjet, tak jak už jsem ukazoval, že je to dobrý na přesnost, tak je to ale i dobrý na ochranu obsluhy, protože tak, jak vidíte tady čtyři velikosti trysek, tak si traktorista v kabině dá do počítače, že chce dávat 50 litrů, 100 litrů, 150, 200, 250, 300, 500. Dá si tam jakoukoliv dávku, kterou běžně používá, aniž by musel vylézt z traktoru a něco ručně přendávat. Ať už dávat jinou sadu trysek, nebo přepínat. Zase při tom přepínání je riziko úkapu, že ty chemikálie při tom přendávání mu natečou do monterek, do rukávu monterek. Prostě je to nepříjemná práce, navíc z pravidla to budu dělat na poli, kde můžu rozložit tak velký záběr a už budu chodit v porostu, protože když mám záběr 36 metrů, tak to na dvoře třeba nerozložím, potřebuju to udělat na poli. Takže určitě je to čistější práce, když z kabiny všechno si přendám a nemusím se s těma chemikáliema vůbec dostávat do kontaktu. To samé moderní řešení pomocí počítače, kdy mám systém Topline plus Tank Control 2, kdy z počítače z kabiny přepínám buď na režim postřiku, anebo přepínám na režim míchání, nebo si přepnu na režim oplachu. Díky tomu, že mám tenhle ten dálkový systém, tak když vím, že končím na poli řepky a budu přejíždět obilí, tak aniž bych vylezl ven z traktoru, jenom si v počítači přepnu cesty na dálku a přímo na souvrati vystříkám, vypláchnu a už přijíždím na druhý pole s čistým postřikovačem. Další věc, kontinuální proplach. Je to jednoduchý zrychlený způsob výplachu. Tady vidíte, že je druhé čerpadlo, které saje čistou vodu. Postřikové čerpadlo saje z nádrže. A vlastně díky druhému čerpadlu oplachové trysky stříkají celou dobu jenom čistou vodu. A čistá voda postupně vytlačuje ze všech cest a z trysek chemikálie. Jakoby čistá voda před sebou tlačila tu špinavou. Díky tomuhle systému na jedno zmáčknutí v uvozovkách celý proces kontinuálně proběhne a víc si toho nemusím všímat, nemůžu udělat žádnou chybu. Pokud se oplachuje klasickým způsobem, tak jako to má 99,9% postřikovačů, který na našem trhu jezdí, tak samozřejmě napřed nasaju postřikovým čerpadlem z nádrže na čistou vodu, to znamená, tohle čerpadlo tam není, ale z čisté vody se nasaje do postřikového čerpadla.
dostanu v úvozovkách čistou vodu do oplachových trysek, opláchnu stěny, že na stěnách je chemikálie, ta naředěná jícha mi nateče dolů do sání a vlastně já přisávám chemikálie, které svým způsobem jsou zase špinavý, že se mi do oplachových trysek může dostat zase špinavá voda. Takže já vlastně musím to přerušovat, buď oplachuju a nestříkám, anebo potom zapnu postřik, vystříkám, zase potom přepnu na oplach a potom zase stříkám. Tímhletím způsobem teoreticky se to má dělat 7x, aby bylo zajištěno, že žádný zbytky chemikálie někde na stěnách nebo na podlaze nezůstanou. Reálně u nás se to dělá 1-2x, samozřejmě beru, že velký podniky možná plní nebo mění jednou za týden, protože mají takovou výměru, že to nedělají několikrát za den. Takže to bylo víceméně k tomu poslední tématu, jak chránit se před chemikáliema. Novinku najdete nás i na Facebooku pro mladý, který už hodně koukají na internet. Uvidíte tam všechny i naše novinky, které průběžně dáváme, protože samozřejmě prospekty děláme jednou za rok a spousta novinek v průběhu roku přibývá. Takže si myslím, že nejaktuálnější informace dneska už máme na webu a ne v prospektech papírové podobě. No jinak vám přeju do letošní sezony, aby vás všechny postřikovače poslouchali, abyste měli co nejméně poruch, abyste všechno zvládli včas. A děkuji za pozornost a přeju úspěšný rok 2014.